Nejlepší způsob, jak tenhle problém vyřešit, je, že si utvoříme tabulku, do které zapíšeme všechny situace, které mohou nastat. Takže si připravíme tabulku a vidíme, že máme 1, 2, 3, 4 různé měsíce a 14, 15, 16, 17, 19, 5 různých datumů. 14, 15, 16, 17, 18, 19, takže mnohem víc. Tak připravíme si tabulku. Budeme potřebovat čtyři řádky, protože do řádku budeme zapisovat měsíce. Takže budeme mít květen, červen, červenec, tak já už to dopíšu, a srpen. Tak tohle jsou měsíce. Všechny možné čtyři měsíce a jeden z těch měsíců, který je správný, zná Albert. No a jaké máme možné dny? Tak může být 14. nebo 15. nebo 16. 17. 18. a nebo 19. Tohle jsou všechny možnosti, které mohou nastat. No a teďka si do nich vypíšeme těch našich 10 datumů. Takže 15. května, to je zde, 16. května, 19. května, 17. června, to je zde, 18. června, 14. července, 16. července, 14. srpna, 15. srpna a 17. srpna. Takže tohle jsou všechny data, která můžou nastat. Tohle je jenom zápis toho, co oba vědí. Nebo co oba vědí. Co oba můžou vědět. Cheryl jim nabídla těchto deset datumů. Jedn, jed, jeden z těch, jedn, <laughs> jedno datum z těchto deseti je to správné. To je to datum, kdy má Cheryl narozeniny. A oba na to mají přijít. A Albert zná měsíc. Zná správný měsíc. A Bernard zná správný den. A teďka proběhla tahle zajímavá konverzace. Albert, to je ten co zná měsíc, řekl: Nevím, kdy má Cheryl narozeniny, ale vím, že to neví ani Bernard. Co to pro nás znamená? No uvědomte si, že Albert si se neví, kdy má narozeniny, ale ví, že to neví ani Bernard. Co to znamená? No jediná možnost, jak by Bernard věděl, kdy má narozeniny Sheryl je, že by mu pošeptala buď to 18, nebo 19. Kdyby mu řekla číslo 18, on by věděl, že s 18 je pouze červen, takže má 18. června. A kdyby mu řekla 19, že to bylo 19. den, tak on ví, že s devatenáctkou je spojený pouze květen, takže pokud by mu řekla 18 nebo 19, tak on by automaticky věděl, kdy už má přesně narozeniny a nemusel by vůbec hrát tuhle konverzační hru. No ale pokud Albert může prohlásit, že ví, že to neví Bernard, tím pádem Sheryl mu nemohla pošeptat ani květen, ani červen, protože kdyby mu pošeptala květen nebo červen, tak on by nemohl prohlásit to, že jistě ví, že Bernard to neví. Takže ona mu nemohla říct ani květen, ani červen, protože pokud by mu řekla květen nebo červen, on by si nemohl být jistý tím, jistý tím že to Bernard neví. Tedy díky tomu, že prohlásil tuhle první větu, tak víme, že odpadají všechny data v červnu a všechny všechny data v červenci. Co to znamená? No teďka jsme se dostali do téhle situace. A teďka máme další prohlášení. Tentokrát mluví Bernard. Nejprve jsem nevěděl, kdy má Cheryl narozeniny, ale teď už to vím. To znamená, že díky tomu, díky tomu, že Díky tomu, že prohlásil Albert tuhle informaci, tedy že vypadly ty první dva měsíce, tak Bernard mohl prohlásit, že nejprve nevěděl, kdy to bude, no ale že teďka už to ví. No tak, jelikož nejprve nevěděl, a teď už to ví, tak to může být pouze tahle, tahle, anebo tahle možnost. Tahle možnost to být nemůže. Tyhle dva dny určitě vypadnou. Proč? Protože kdyby Bernardovi, Řekla číslo 14, jakože datum 14, tak on by ani v tuhle chvíli nemohl říci, protože v tenhle den jsou dvě možnosti. Tedy obě tyhle dvě možnosti musí vypadnout, protože v tuhle chvíli Bernard prohlásil, že nejdříve nevěděl, ale teď už to ví. To znamená, že nemůže to být nutně žádný z těchto dvou dnů, protože kdyby to byl žádný z tohohle dne, protože kdyby to byl den číslo 14, tak by stále nevěděl. Ale on už ví, takže to bude buď to 15, 16 nebo 17. No ale na to odpověděl Albert, pak tedy vím i já. To znamená, že díky téhle informaci, kterou dal Bernard Albertovi, a on mohl vyřadit tyhle dva dny, už prohlásil, že ví, kdy to je. No ale jediná možnost, jak by to věděl, je, že to bude ten červenec. Protože tohle jsou všechny možnosti, Bernard už to dávno ví, no ale jelikož to teďka zjistil i Albert, znamená to, že nutně musí být datum tohle. Protože tyhle dvě data vypadnou. On prohlásil, že teď už to vím i já, no a jelikož to teďka už ví i on, tak tím pádem to nutně muselo být tohle datum, protože, protože pokud by to bylo tohle nebo tohle datum, tak by Albert nemohl vědět, Nebohl vědět, který den to je. Takže díky tomu, že Albert prohlásil, že to už ví i on, znamená to, že mu nutně Sheryl pošeptala červenec. No a jelikož mu pošeptala červenec, tak on už ví výsledek a tím pádem můžeme škrtnout tahle data. A to datum, kdy má Sheryl narozeniny, je 16. červenec. Takže tohle je řešení problému, kdy má Sheryl narozeniny.